Já si jdu přijat jako Robinku, jo, takhle. Ježiš, fakt to vypadá špatně. Já už nemám. No jo. Vynikající triatlonista. No, nej tady Anna. Anna Krátká, bývalá reprezentantka v běhu do vrcholu. My tu už máme Ivanu Sekyrovou, která jako ještě nakonec byla jenom druhá. To znám, bylo řečeno, ale to nevadí. Ivana je také špičková běžkyně, tak tady něco nebude. Ivanu, jsi nějakého závodníka nebo jste viděla solo? Se poradil za skutečný, máme dneska možnosti a určitě po takových třech měsících volné připravy možná tu desítku ve skoro na zdraví zaběhnou. Tak to bylo zase, kde jaký ten týden na pátek byl tam druhé váze, bylo těžké osmíře trénovat, ale přeci, že to jsou týmy a pro měsíce na tady trénovali úspěšně. A teď na tom kanadu a teď to závod zvládli, takže tento závod začal opravdu před několika zápasů pro většinu těchto závodníků. Máme tady zase závodníka, kterému bylo loni 70 let, Jarneček, tělovýchovná jednotlivá stovka 1, pravděpodobný vítěz závodu v kategorii na 70 let. Opravdu se potvrdilo, že dobíhají snad nejlepší v dalších kategorií. A ještě je dobrý, jak budou každopádně začneme tou hlavní kategorii skok s dětmi, pak se dostaneme k těm dalším. Jakmile doběhnete v jiných traťte čipy, tak aby to bylo bez problémů. Startovní číslo si nechte, případně se oblečte a to startovní číslo si nechte postavit za nějakou tu bodu. Pojď. Thank you.